Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9, Text 52. Prahlad pacifies the Lord with prayers. Srimad Bhagavatam, 7. zpěv, 9. kapitola, sloka 52. Prahlad uklidňuje Pána modlitbami. The Supreme Personality of Godhead said, My dear Prahlad, most gentle one, best of the family of the Asuras, all good fortune unto you. I am very much pleased with you. It is my pastime to fulfill the desires of all living beings, and therefore you may ask from me any benediction that you desire to be fulfilled. Překlad nejvyšší pán, osobnost božství, řekl, můj milý Prahláde, na nejvíš požehnaný a nejlepší z rodiny Asurů, přeji ti jen štěstí. Velice si mě potěšil. Je mou zábavou plnit touhy všech živých bytostí a můžeš mě tedy požádat o jakékoliv požehnání, které chceš, aby se ti naplnilo. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The Supreme Personality of Godhead is known as Bhaktavatsala, the Supreme Personality, who is very much affectionate to his devotees. Význam model božské milosti A.C. Bhaktivedanta Prabhupada. Nejvyšší pán je Bhaktavatsala, nejvyšší osobnost, jež cítí velkou náklonnost ke svým oddaným. It is not very extraordinary that the Lord offered his devotee all benedictions. To, že svému oddanému nabídl veškerá požehnání, není nic neobyčejného. The Supreme Personality of Godhead said, in effect, quote, I fulfill the desires of everyone. Since you are my devotee, whatever you want for yourself will naturally be given. But if you pray for anyone else, that prayer also will be fulfilled. V podstatě řekl, plním touhy každého, jelikož si můj oddaný, vše, co chceš pro sebe, dostaneš automaticky. Ale pokud se modlíš za někoho jiného, splní se ti i tato modlitba. Thus, if we approach the Supreme Lord or his devotee, or if we are blessed by a devotee, naturally we will automatically achieve the benedictions of the Supreme Lord. Když se tedy obrátíme na nejvyššího pána či jeho oddaného, nebo když nám požehná oddaný, přirozeně získáme požehnání nejvyššího pána. Yasya prasada, Bhagavat prasada, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says that if one pleases the Vaishnava spiritual master, all of one's desires will be fulfilled. Vishwanath Chakravarti Thakur říká, že když potěšíme vajšnavského duchovního mistra, všechny naše touhy budou splněny. Shri Bhagavan Vacha Radha Badram Badram Te Pritoham Te Surotama Varam Vanishva Bimatam Kama Purosmyaham Nanam. So, this is the very beautiful and intimate relationship between the Lord and his pure devotees. To je velice krásný a důvěrný vztah mezi pánem a jeho čistými oddanými. The devotee has surrendered himself completely to the Lord, and now the Lord is offering the devotee anything. Oddaný se úplně odezdal pánu a pán mu teď nabízí cokoliv. Because the Lord has his particular nature that he likes to fulfill the desires of everyone. Protože pán má takovou, to je jeho povaha, že rád plní touhy všech. That is a primary characteristic of the Lord. To je prvotní charakteristika pána. He's doing that. He's always fulfilling everyone's desire. On to dělá, že pořád plní touhy všech. And especially he's inclined to fulfill the desire of the devotees. Zvlášť velice rád plní touhy oddaných. Because the devotees have the most wonderful desires. Protože oddaní mají velice úžasné touhy. Whereas the non-devotees, their desires are generally very selfish and destructive. Tímco touhy neoddaných jsou většinou velice sobecké a destruktivní. But even still, he makes arrangements for them by putting them all together and letting them desire to destroy each other. Ale on přesto plní jejich touhy a svádí je dohromady a nechá je ničit se mezi sebou. But the devotees are always thinking about the welfare of all living entities. Ale oddaní pořád myslí na dobro všech živých bytostí. They don't have any personal wants. Nemají nějaké osobní potřeby.
Prahlad Maharaj said, Shaucetato vimukacetasa indriyarta maya sakaya param udbhato vimudha. That he was lamenting for the vimudhas, the foolish persons who are always making big plans to enjoy this material world. Prahlad Maharaj naříkal kvůli vimudhům, velkým hlupákům, kteří pořád dělají velké plány, jak si užívat tohoto hmotného světa. And he was feeling compassion to try to help them come back to Godhead. Byl soucitný a chtěl se jim snažit pomoct vrátit se zpátky k Bohu. Even though he himself was qualified to go back to the spiritual world, he preferred to stay and try to save them. Když sám byl kvalifikovaný do duchovního světa, tak raději chtěl zůstat a pomáhat jim. But it is a thankless task. Ale to je nevděčná úloha. They are the non-devotees. It is, Chanakya Pandit says that if you give good advice to a fool, he becomes angry. Chanakya Pandit říkal, že když dáte radu hlupákovi, tak on se rozlobí. If you give milk and bananas to a snake, his venom increases. Když dáte mléko a banány hadovi, tak jeho jedu ještě přibude. And an envious person, Krura, is compared to the snake. A závistivý člověk, Krura, je přirovnán k hadu. But of the two, it is considered the snake there's some hope for subduing him. Ale u těchto dvou je u hada nějaká naděje, že je možné ho zkrotit. By mantras and by herbs. Pomocí manter a bylinek. But the envious man, like Hiranyakashipu, no mantras, no herbs. Závistivému člověku, jako byl Hiranyakashipu, nepomůžou žádné mantry ani bylinky. Prahlad tried. Prahlad se snažil. But no mantras, no herbs. Ale žádné mantry, žádné bylinky nepomohly. Just naka, nails. Jenom jedině drápy. Another point here that Srila Prabhupada's making is that in order to please the Lord, one has to please the Lord's devotee. Další bod, o kterém tady mluví Srila Prabhupada, je, že pokud chce někdo potěšit Pána, musí potěšit jeho oddaného. If one wants to get the benediction of the Lord, then he has to please the Lord's devotee. Pokud chce někdo požehnání od Pána, musí potěšit jeho oddaného. The Prahlad is described here as most gentle, Bhadra. Prahlad je tady popsán jako velice požehnaný, Bhadra. Devotee, so gentle. Prostě mírný, jemný. He doesn't wish ill to anyone. Že on nepřeje nikomu nic špatného. Paradukkha dukhi means he feels pain when others are in pain. Paradukkha dukhi znamená, že on cítí bolest, když druzí cítí bolest. So in one sense, it may not be necessary for Krishna conscious devotees to make much of a comment about the recent situation. Pro oddané ve vědomí Krishny není moc ani nějak potřeba, aby komentovali nedávnou situaci. Because they've already said it so many times. Protože už to říkali mnohokrát. Prabhupada has predicted that there will be reactions for sinful activities. Prabhupada předpovídal, že za hříšné činnosti přijdou reakce. Not only Prabhupada, but Bhagavatam has predicted. Jenom Prabhupada, Bhagavatam taky předpovídal. And devotees have faithfully presented this transcendental knowledge. A oddaní věrně podávají toto transcendentální poznání. And it has been disregarded by many. A mnozí to prostě tím opovrhovali. But those who are intelligent, they know that the Krishna consciousness movement has got the answers and the solutions for the problems. Ale inteligentní osoby vědí, že hnutí pro vědomí Krishny má odpovědi a řešení na dané problémy. Krishna says in Bhagavad Gita, Sarva dharman parichaja mamekam sharanam aham tvang sarva papebhyo mokshayishami ma shucha.
that just abandon all varieties of so-called religion. Krishna říká v Bhagavad Gita, zanech všech druhů takzvaného náboženství. He says dharma, but in this sense it means so-called religion, not real religion. Říká dharma, ale myslí tady takzvané náboženství, ne pravé náboženství. Krishna wouldn't tell anyone to give up real religion. Krishna by nikomu neříkal, aby se vzdával pravého náboženství. Give up all these so-called religions and just surrender to me. Vzdej se všech těchto takzvaných náboženství a jen se odezdej mně. All your mental concoctions. Všech svých mentálních výmyslů. What you think is right and what you think is wrong. Co si myslí, že je dobré a co myslí, že je špatné. Family dharma, national dharma, sectarian dharma. Rodinné dharmy, národní dharmy, sektářské dharmy. And just surrender to me. A jenom se odezdej mně. And I will free you from all sinful reactions. Do not fear. A já tě zbavím všech hříšných reakcí, neměj strach. But this is the world of the asuras. Ale tohle je svět asurů. We are the asuras. Jsme asurové. We are the atheists who oppose the Lord. Jsme ateisté, kteří se staví proti Pánu. And so sometimes the atheists, when they will not listen, then they're annihilated. A někdy ateisté, když nechtějí poslouchat, tak jsou zničení. Paritranaya sadhunam vinashaya chaduskritam dharma samstapanartaya sambhavami yuge yuge. Krishna says he comes personally to protect the devotees and annihilate the miscreants. Krishna říká, že přichází osobně, aby chránil oddané a ničil darebáky. But just as Prahlad is described here as Bhadram, as gentle, so Lord Chaitanya and Nityananda Prabhu are the most gentle avatars. Jak je tady o Prahládovi řečeno, že je Bhadra, že je velice jemný a mírný, tak i Nityananda Prabhu, Pan Chaitanya jsou velice jemní avatárové. We see many incarnations, they appear and they do a lot of killing. Mnoho inkarnací přichází a hodně zabíjí. Krishna killed so many demons and Ramachandra killed millions of demons. Krishna zabil mnoho démonů, pan Ramachandra zabil miliony démonů. Even Varaha killed demon. I Varaha zabil jednoho démona. But Lord Chaitanya, Mahaprabhu and Nityananda, they didn't kill any demons. Pan Chaitanya Mahaprabhu a Nityananda Prabhu nezabili žádné démony. They killed the demoniac mentality. Zabíjeli démonskou mentalitu. And they did that by the spreading of the Sankirtan movement. A dělali to tím, že šířili Sankirtanové hnutí. Namo Bahabaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namni Gaura Chishenva. The most munificent incarnation is Lord Chaitanya. Nejštědřejší inkarnace je Pán Chaitanya. And he's given the best process for self-realization. A dal ten nejlepší proces pro seberealizaci. The only process that will have any effect in this age. Jediný proces, který bude mít nějaké výsledky v tomto věku. All of your yoga asanas, you can forget it. A všechny svoje jogové asany můžete zapomenout. You can have your visualize world peace, you can forget that. A můžete si představovat nějaký světový mír a na to taky můžete zapomenout. Have so many your talks, getting together, summit talks, forget it. A vaše nějaké rozmluvy a schůzování, na to můžete zapomenout. None of these things will be effective. Nic z toho nebude účinné. All your work, all your factories, your skyscrapers, they won't save you. Všechna vaše práce, vaše továrny a mrakodrapy vás nezachrání. Your jet airplanes won't save you. Vaše letadla vás nezachrání. Only the Mahamantra. Jedině Mahamantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. There's no other way, there's no other way, there's no other way. Není žádná jiná cesta, není žádná jiná cesta, není žádná jiná cesta. Nastyeva gatiranita. In this age, there's no other means of self-realization. V tomto věku Kali neexistuje jiný prostředek seberealizace. We have to become convinced. A o tom musíme být přesvědčeni. But Krishna is helping us to become convinced. A Krishna nám v tom pomáhá, abychom byli přesvědčeni. So we are in the line of Prahlad Maharaj.
Že my následujeme Prahláda Maharáče. He wishes everyone the best. On přeje všem to nejlepší. He tolerates all kinds of discomfort. Toleruje veškeré nepohodlí. Nice verse. Tateinu kampam susumikshimano bunjana ivad vikritam vipakam yadvag vipurvir vidadam namaste jive muktipade sadaiva. So, a devotee who tolerates all the disturbances of this world and the disturbances from his past karma. Oddaný, který toleruje všechny nepříjemnosti v tomto světě a způsobené jeho minulou karmou. But he's waiting for the mercy of the Lord. He's waiting to go back to the Lord. Ale čeká na Pánovu milost, až půjde zpátky za Pánem. And at the same time, he's always offering beautiful prayers to the Lord. A zároveň přednáší Pánu krásné modlitby. For such a person, going back to Godhead is guaranteed. Tak taková osoba má návrat k Bohu zaručený. So the devotee shouldn't worry. If they've given everything to Krishna, then for sure Krishna will protect them. Oddaní by si neměli dělat starosti, pokud dali všechno Krishnovi, tak Krishna je určitě bude ochraňovat. And if they're still thinking that I'll get some protection from some other place, then they're in difficulty. A jestli si pořád ještě myslí, já budu mít ochranu taky z jiného nějakého místa, tak se dostanou do těžkostí. Ravana was fighting against Vishnu. Ravana bojoval proti Vishnuovi. Lord Ramachandra. Pánu Ramachandrovi. And he was losing. Prohrával. And he had all of his greatest associate warriors had been killed. Všichni jeho společníci, ti největší válečníci byli zabiti. His weapons were all being counteracted. A všechny jeho zbraně byly zneutralizovány. So he prayed to his beloved master, Lord Shiva. Tak on se modlil ke svému milovanému pánu Shinovi. Please, my dear Lord Shiva, save me. Prosím, milý pane Shivo, zachraň mě. Lord Shiva wasn't doing anything. Pán Shiva ale nic nedělal. So Parvati, Lord Shiva's wife, said, my Lord, why aren't you going? Your devotees begging for your help. Parvati, Shiva manželka, říkala, můj milý pane, proč nejdeš, tvoji oddaní tě prosí o pomoc. What can I do? I cannot do anything, he said. He's fighting against Vishnu, my master. A on říkal, ale co já můžu dělat? Já nemůžu dělat nic, když bojuje proti Vishnuovi, mému pánovi. Even Lord Shiva cannot give protection. Dokonce ani pán Shiva nemohl dát ochranu. Only Krishna and Vishnu can give complete protection. Jenom Krishna a Vishnu mohou poskytnout tu plnou ochranu. So there's no better Lord to worship than Krishna. Takže neexistuje lepší pán, kterého bychom mohli uctívat, než je Krishna. People have different conceptions of God, but the conception of Bhagavan, Sri Krishna, that is considered to be the highest realization of God. Lidé mají různé představy Boha, ale pojetí Bhagavána Sri Krishny je nejvyšší pochopení Boha. It includes all the other realizations. A zahrnuje všechny ostatní realizace. So are there any questions? Jsou nějaké otázky? Yes? What is the cause what? Of the fear to surrender. Jaká je příčina strachu se odevzdat? We're afraid to surrender because we're afraid to give up our sense gratification. Se bojíme se odevzdat, se bojíme vzdát se svého smyslového požitku. I can't live without that sense gratification. Bez tohohle smyslového požitku nemůžu žít. If I give it up, I just won't be happy. Jestli se toho vzdám, tak nemůžu být šťastný. I'm afraid I'll be miserable. A bojím se, že prostě se budu cítit mizerně. So I can't give it up. Takže se toho nemůžu vzdát. Krishna, I would like to surrender to you, but I just can't. Krishna, já bych se ti rád odevzdal, ale nemůžu. That's weak-hearted. So Krishna may help by forcibly taking things away from you. Krishna taky může pomoct tím, že nám bude násilím ty věci brát.
Yasya anugranami harishe taddanam shane. If Krishna sees a devotee has got the right intention, he's sincere, he wants to surrender, but he's still holding on, he's torn, so then Krishna may just take it away. Když Krishna vidí, že oddaný má to správné odhodlání, že se mu chce odevzdat, ale nechce se vzdát ničeho, tak že je v takovém jako roztrhaný, tak Krishna mu pomůže tím, že mu to vezme. Smash all those opulences that you were attached to, all that sense gratification you thought you were going to get. Všechny ty věci zničí, ke kterým jsme připoutaní, ten smyslový požitek, o kterém jsme si mysleli, že z toho budeme mít. Any other? Něco dalšího?